Zdravím vás u dalšího týdne zamyšlení ze Zanzibaru, z Tanzánie, z nádherného ostrova uprostřed Indického oceánu. A já jsem se zamyslel tenhle týden nad jednou věcí, která je velice jednoduchá, ale způsobuje hodně lidem takové zajímavé věci a spoustu problémů v životě. My jsme tady na Startup Life Mastery, což je takový workshop, který se zabývá právě tím, co nás v životě pohybuje zevnitř. To znamená takový ty základní vzory věcí, psychologie, která funguje pro každého, ať už se narodil kdekoliv, v jakýmkoliv prostředí, v jakýmkoliv rodině, na jakýmkoliv kontinentě, světadílu. A je to o tom, že my máme v sobě určitý vzorce, který vlastně ani si neuvědomujeme. A máme pocit, že děláme často vlastní rozhodnutí, ale velmi často jsou to jenom výsledky toho, těch vzorů a těch sil, které jsou uvnitř v nás a které jsme si vybudovali za celý léto. A já bych chtěl dneska mluvit o jednom z nich, o jednom takovém vzorci, který má spousta lidí a ono na počátku to vypadá velmi nevinně a vypadá to i dokonce velmi dobře. Jo? I z pohledu vlastně okolí to vypadá velmi dobře, ale pro toho člověka je to často velice destruktivní a vytváří to ne úplně jako dobrý vztahy a vytváří to ne úplně dobrý nastavení pro život člověka a možná i dalších lidí kolem něj. A je to takzvaný jako syndrom potěšitele, to znamená snaha potěšit svoje okolí, udělat druhým lidem radost. A teď si říkáte, možná ten člověk se musel úplně zbláznit, protože udělat někomu radost je v pořádku a samozřejmě s váma souhlasím, udělat někomu radost je naprosto v pořádku. Nicméně, když někdo má ten syndrom potěšitele, když někdo si vybudoval velice silnou, teďka chci říct osobnost, ale možná je to obranný mechanismus, když někdo se naučil někde v raném dětství třeba získávat pozornost od druhých lidí, od těch blízkých lidí tím, že jim udělal radost, že se snažil je potěšit, tak vlastně v určitý fázi to přijde do stavu, kdy my neustále skenujeme to okolí, co to okolí vyžaduje a jakým způsobem se jim můžeme zalíbit. A tím pádem, a už možná tušíte, ve chvíli, kdy se snažím druhým lidem zalíbit okolo sebe, tak potom se děje to, že vlastně potlačuju sám sebe, nejsem sám sebou, a vlastně upozadňuji svoje potřeby před dalšíma lidma, což v některých případech je v pořádku. Někdy dát sebe na druhé místo a dát někoho, koho mám rád, na první místo je naprosto v pořádku. Nicméně, když to děláte konstantně v každé společnosti a v podstatě vždycky v jakýmkoliv kolektivu nebo i vztahu, pořád imrvére konstantně skenujete, co ty druhý lidi, co by jim udělalo radost a co by vlastně vytvořilo takovou tu atmosféru, kdy se nikdo nenaštve, kdy budou všichni vás mít rádi, kdy vás všichni budou jako oceňovat a tak dál, tak vlastně je toxický, protože v tu chvíli vy neprojevujete, nebo my neprojevujeme sami sebe. A já si myslím, že to, co potřebujeme, je být v té svojí vlastní energii. Protože pokud jsem v té svojí vlastní energii, pokud jsem ten, kdo jsem a pokud vyjadřuju ty věci tak, jak je cítím, tak potom jsem schopen projevovat ten svůj skutečný dar. A to je velice důležitý, protože potom je to velice autentický a je to i upřímný k těm lidem, se kterýma jsem. A je to o tom naučit se možná říkat i věci, které jsou někdy nepříjemné a možná některým lidem se to, že jsme takový, jaký jsme, někdy nemusí líbit. Ale myslím si, že každopádně za nějakou dobu to vždycky každý ocení nebo minimálně to nevytvoří žádnou iluzi. A hlavně další věc ještě, která to není jenom iluze, ale je to o tom, že ten člověk, co se snaží konstantně vyskenovat to okolí a potěšit to okolí a udělat všem těm lidem okolo radost, což vlastně jako nemůžeme, jo? My nemůžeme se zavděčit všem, tak vlastně ztrácí sám sebe a někdy ho to i vnitřně rozčiluje a potom začíná být jako velice frustrovaný a možná se to někdy obrátí i právě proti těm lidem, který má právě rád a chtěl je potěšit a chtěl vlastně jako ochránit před nějakýma věcma, který vlastně chtěl udělat za ně nebo chtěl pro ně jakoby vymyslet. A takže já si myslím, že absolutně potřebujeme být sami sebou, potřebujeme být autentický a v tu chvíli vlastně jsme, dáváme tu svoji vlastní pravdu těm lidem okolo nás a já si myslím, že si to zasloužej a že je to něco, na čem se dá dobře stavět a něco, v čem je integrita, v čem je autenticita a v čem je i ta opravdovost a to si myslím, že lidi cítějí. No, lidi cítějí opravdovost a myslím si, že i to podbízení se druhým lidem a potěšení za každou cenu, že i to začne trošičku jako lidem líst na nervy, protože vlastně je v tom taková jako zvláštní energie, která v podstatě není opravdová. Mějte se skvěle, jestli chcete si udělat nějaké zamyšlení, podívejte se na to, kde se snažíte ostatní potěšit víc, než je zdrávo.
a kde potřebujete se vrátit zpátky do toho svého vlastního středu a ucítit, co je ta vaše vlastní pravda a naučit se ji sdílet s těma druhýma lidma, i když to někdy nemusí být úplně příjemný. Mějte se skvěle, těším se na další týdny zamyšlení a užijte si. Ahoj.